Toto je Kanturkovec, starobylý dům v samém srdci jihočeského Velešína. V roce 2008 jej koupilo město do svého vlastnictví a za symbolickou částku pronajalo místnímu spolku Přátel města Velešína. Kanturkovec pod rukama členů spolku doslova rozkvetl. V samotném domě vzniklo několik expozic a v roce 2013 byla uvedena do provozu nová, velká nabíjecí pec na chléb. Zatím poslední významnou aktivitou spolku bylo vybudování Rožmberské lazebny. To vše se postupně stalo unikátním prostorem pro pořádání veřejných akcí. Takto na Kanturkovci zdomácnil například jarní trh a den řemesel. Ujalo se i svatováclavské posezení. A neodmyslitelnou součástí velešínských Vánoc je i výstava bytlémů, včetně toho největšího, který vznikl pod rukama člena spolku Pavla Rouhy. V souvislosti s dokončením lazebny se v roce 2020 zařadil do výčtu kanturkovských akcí i Lazebnický den. Jeho dramaturgie se od samého počátku ujal spisovatel a spoluautor projektu Rožmberské lazebny Tomáš Červený. V roli významného pražského lazebníka je pravidelným účastníkem a jednou z hlavních postav této slavnosti také populární Ivoš Moldas, který zde byl při druhém ročníku dokonce pasován na rytíře. Tolik k úvodu. Tento film má ale svůj velmi specifický úkol. Zachovat pro budoucí generace atmosféru a průběh pečení v již zmíněné chlebové peci. Její stavba začala v roce 2012. Ujal se jí mistr pecař Tomáš Kuthan, kterému asistoval předseda spolku Jaroslav Bartizal. Pec byla pokřtěna o rok později, 9. listopadu roku 2013, a na přání stavitele dostala jméno Marie. Od té doby je součástí většiny kanturkovských akcí čerstvé pečivo, které, vždy noc před akcí samotnou, připravují členové spolku v čele s již zmíněným Pavlem Rouhou. Ten do pekařského umění pronikl jako žák legendárního pekaře Augustina Sobotoviče z Lenory. A nám nezbývá, než se pustit do samotného díla. Já to tam škrtnu. Je 26. květen roku 2023, 17 hodin odpoledne a Pavel Holý roztápí kanturkovskou chlebovou pec. Je to pěkně mláčný, což je dobře. To je ten nátěstek, který vlastně vzniká z toho, když se tady nechá uschnout to těsto rozdrobený nátěstek nebo žmolek, a já to prostě namočil 12 hodin před pečením, může i 15, jo, aby to prostě změklo všechno. To je hrubá hladka, že to je klasicky. Pokud v následujících minutách očekáváte dokonalý manuál, včetně všech receptů, fíglů a draze nabitých zkušeností, musíme vás rovnou zklamat. Tímto způsobem totiž pekařské řemeslo ovládnout nelze. Jeho základem jsou hodiny práce po boku pekařského mistra, okořeněné pokorou, trpělivostí a mnoha dalšími nehmatatelnými ingrediencemi, které nelze pojmenovat, natočit ani koupit v apatice. Úkolem tohoto filmu je zachytit atmosféru kanturkovského pečení a krásný řemeslný i lidský soulad všech jeho aktérů.
Má zaznamenat určitou dějinnou výseč ze života Velešína a také podnítit současné i budoucí hledače té nejzemitější a nejryzejší podstaty našeho bytí a konání. To vytírám ten začátek toho těsta právě pro toho nátěstku. Protože abych měl základ na ten další chleba, víš. Zde vidíme nástroj, který slouží k závěrečnému vymetení vyhřáté pece před samotným pečením. A máme tu další aktérku našeho příběhu. O Janě Hanušové se ví, že má cit pro chutě a vůně a talent na řemeslné práce, zejména ty kulinářské. Pro jeden druh připravovaného pečiva se jí budou hodit domácí kantůrkovské bylinky. Ve spojení s česnekem, solí a olejem tak může vzniknout něco velmi silného, co později nemilosrdně uvede budoucí konzumenty do požitkářského ráje. O tom ale později. Právě dorazil předseda spolku přátel Velešína Jarda Bartizal. I on připravil k pečení cosi nakládané, ale pečivo to není, milý pane. Teď děláme bílý, slaný jenom a sladkoslaný hnědášový. 15 a 15. Příprava na bílý těsto. Zasladí se kvasnice, aby pustili šťávu a pak se zadělá těsto. Do děje nám vstupuje další persona. Marcela Šeniglová má ráda kulturu a kromě focení a natáčení ovládá, jak uvidíme, i pekařské řemeslo. V tom okamžiku máme pro vás jednu dobrou radu. Pokud nechcete být vyhnáni z kantůrkovce potěhem, nemluvte pekaři do počítání lžiček soli či lopatek mouky. Plechy je nutno předehřát, pak se snáze vymastí tukem. Tak, a já budu prohrabovat. A nyní je čas na přípravu těst. Zapojují se všichni. Jednu? Jo, protože jednu jsme tam dávali s Pájou už na začátku lítání. Jo, takže a teď budou chlebový, jo? No, teď se tam musí dát chlebová. To je přesně to, co říkám, že to vypadá jako že sranda. A ono je tu dřina, jakoby. Přítulná. A těsto je přítulné. A tady už nám někdo kyne. Však na něj hned dojde.
Pavel Rouha už zatím pracuje na chlebovém těstě. Takže sůl je tam, kmín, pšeničná, chlebová, žitná. Škoda, že ta kamera nepřenáší tu vůni. Tu vůni, veď? To jedno bude. Jak to krásně voní. A toto jsou placky. Tedy budoucí placky. Musíme uznat, že ta děvčata to ale válí. Pozor, změna. Na řadu přišly houstičky, pletenky, pletínky, žemle či calty, jak národopiscům libo. Každopádně je to koncert pro ruce a pastva pro oči. Zde už vidíme zrod staročeských jidášů. Přehodit, nahodit, zatočit, zašmodrchat, zažmoulat, zauzlovat. Je to vlastně úplně jednoduché. Peci zatím ubývá uhlíků, ale přibylo stupňů Celsia. Brzy bude moci tato chlebová pec dokázat kameře, co umí. Placky zatím navštívili masérský salon s prvky akupresury a co nevidět, poputují do pece, odkud už Pavel Holý vybírá poslední žhavé uhlíky. Laskavá péče dama se zatím přesunula k houstičkám. V této chvíli je nutné velmi přesně vyhodnotit jejich nakynutost. Já myslím, že už jsou nakynutý až kam. Jedlo to. Nečaplo to plamenem, tak je to dobrý, ale... Holky, zkusíme placku? Právě teď se znovu dostává ke slovu onen žabinec, pardon, kantůrkovský života budič z úvodu našeho filmu. Ta chuť se ale musí zažít. A pec se dostává do hlavní role. Až do rána bude přetvářet to dosavadní dílo lidských rukou na dobroty obzvláště vypečené. Není ale na co čekat. Už je třeba se zaměřit na zlatý hřeb pečení, poctivý kantůrkovský chléb. Ještě připravit do finiše dalamánky a pak už se začnou plnit chlebové ošatky.
to by jako šlo. A už je tu výstupní kontrola Delamánku, dvoustupňová. Hele, tyhle budou zvonit. A jo. To je ten správný zvuk. Děvčata zkrátka neumí odpočívat. Kdo by to všechno ale dodělal, kdyby si vzali příklad z budoucích pecnů chleba? Tak alespoň košt a znovu do práce. Co by to? Je to tady. Venku už pomalu svítá a u kantůrkovské pece zavládá nálada přímo posvátná. Málo platné. Chléb je symbol. V životě lidí měl vždy velmi významné místo. Je totiž symbolem potravy nejen těla, ale i duše. Než pec dokoná dílo, vrací se Pavel Rouha na samotný začátek všeho. Už víme, že tento nový nátěstek, neboli žmolek, bude základem příštího pečení. A už je tady. Krásný, zlatavý, opečovávaný, uctívaný, v modlitbách vzývaný a všem lidem s poetickou duší milý a nepostradatelný. Chléb náš vezdejší.